Dani, pere, na to něčí. Ahoj! Ahoj! A pošu? Já mám teď kyslo, ale právě bych ho jako nedosmyslá. A já... Thank you.
No, to se docela dobře pamatuju. No, úplně jako první věc je nějaký šok, ale po tom, když jsem šla domů nebo byla doma ten první den, tak jsem si říkala, a co teď budeme dělat. A vzpomínala jsem, jestli jsem někdy nějaké neslyšící viděla, a uvědomila jsem si, že nikdy, že vlastně jenom jednou v životě, když jsem byla malá, tak jsem viděla nějakou rodinu v restauraci neslyšící a že spolu ukazovala. A tak jsem se rozhodla, že já se taky naučím ukazovat a že vlastně se nějak přemístím do toho jiného světa. Já jsem začala nějak jakoby tušit, že to bude jakoby náročné a že vlastně se mi narodil takový malý cizinec, ale hrozně jsem chtěla být s tím cizincem malým, s tím miminkem, tak jsem si řekla, že já vstoupím do toho jeho světa. Já jsem začal přemýšlet, jak se s tebou domluvíme, radši podobně jako máma, že způsobem budeme komunikovat, abychom ti uměli všechno vysvětlit a říct. Ale nějak u tebe mi to nějak zvlášť nezaskočilo, nebo ne, nebyl jsem z toho nějaký zničený, že mě slyšíš až u Aničky, až když to bylo po druhé, já jsem si říkal, to je divné, už je nic. Ne, ještě později, protože vlastně na začátku jsme se dostali jenom, vlastně nám začali pomáhat lékaři a logopédi, a ti vlastně, když já jsem se jednou zeptala na znakový jazyk, tak oni říkali, s tím se vůbec nezabývejte, to už je dávno překonané. V dnešní době moderní se učí děti odezírat a mluvit. Tak já jsem to přijala a říkala jsem si samozřejmě, to je takový názor odborníka. A byli jsme na kurzu od Rázovky. Tam vlastně jsme se začali učit, jak dělat logopedy, jak prostě komunikovat, ale jenom přes odezírání. A ono naštěstí, to s tebou, jsi byla šikovná, tak to s tebou šlo. A začala si komunikovat a strašně rychle si pochopila odezírání a odezírat. Takže vlastně na začátku s tebou jsme si neuvědomovali, že bychom to potřebovali. Myslím, že je důležité pro od narození první rodiny. Jak mi jistí, že je slová bada, měli se naučit na komiády, protože je to první komunikační prostředek pro dítě neslyšitý. A když má nějakou pomůcku, třeba sluhala nebo implantát, tak může mluvit. Ale to stejně, když znakuje a dítě nemá sluhala, stejně musí artikulovat, dítě se naučil odezírat. Takže vlastně v tom momentu. No, takže to prostě, když jste tam byla. Jo, to takové
jako na té první komunikaci pro člověk důležité. My jsme se nějak domluvili a potom pak můžeme vybrat několik cest, kterou chtějí použít. Jako já nemám mluvení, nebo totální komunikace, takže no, to záleží. My jsme se domluvali, jak nějaká písmena ukážeme, jestli oběma rukama, nebo jednou rukou, nebo s tělem. A mně se líbily jeho školy, písmena znaky, no A, B, C, D. A když ten D, tak čítí vibraci, a to pozná. Tak my byli domluveni, že použijeme, co on používal ve škole, písmena. Takže A, E, I, A, U. To to uměl. A kdybych to No, vlastně taková jakoby potřeba to začala být s Kubou. Protože Kuba sice taky odezíral, ale hrozně zlobil. Takže já jsem potřebovala vědět, že mi rozumí opravdu, když jsem ho potřebovala potrestat. Nebo něco mu vysvětlit, že se něco opravdu nesmí. Zásadně. Třeba válet se po zemi v obchodě. To ne. Vlastně my jsme si potom uvědomili, že vy vlastně vůbec se nepotkáváte s neslyšícíma lidma. Už jsme viděli, jaké jsou problémy s tou komunikací, že vždycky nejde o vyzírat. A každý, že neumí třeba mluvit, tak abyste mohli to vyzírat. A vlastně nám začalo dokázat, že ne, vždycky se dobře domluvíte někde se slyšícíma lidma, tak abyste byli s tím spokojeni. Jo. Třeba mezi dětma to bylo vidět hodně. Tak jsme viděli, že potřebujete tu svoji skupinu. A taky v tom byla ta otázka Kubova jednou večer. Já jsem se ho ptala, co bude dělat, až bude velký, a on povídal, já budu troubit na trumpetu. A já jsem říkala, no Kubo, to asi nepůjde. Ty neuslyšíš hudbu. A Kuba říkal, to nevadí. Až budu dospělý jako táta, tak potom už nebudu mít sluchadla. A já jsem viděla, že to je velký problém, že Kuba si myslí, že až vyroste, takže bude dobře slyšet. Z toho byla smutná, ale nechtěla jsem, aby to viděl. Tak jsem mu to hned začala vysvětlovat, že teda to je dobrý, že to ani nepůjde na trubku a že až bude dospělý, tak pořád, že bude mít sluchadla. A byla jsem potom ráda, že jsme se začali potkávat s neslyšícíma, že viděl jiné neslyšící dospělé, jak ukazují, a že mohl si říct, tak já budu vypadat takhle. Sice nebudu jako táta slyšet dobře, ale budu stejný jako tihle dospělí. Thank you.
Jazyk je plnohodnotný, ale můžeš někdo mluví česky tak, že by si mohla myslet, že to není plnohodnotný jazyk. A někdo ukazuje tak, že by si mohla myslet, že to není plnohodnotný jazyk. Navíc ten dojem asi vzniká z toho, že ta komunikace třeba i písemná s neslyšícíma je složitá. A že oni neumí česky psát, že pak má člověk pocit, že jakoby nemůžou umět se domluvit. Třeba si čte dopis nebo e-mail, ale není to u všem, to je pravda. Tak většinou se jim to moc líbilo a zajímalo je. No a to bych ale no tak určitě to pro ně bylo moc těžké, že jo? A asi horší než pro nás, protože my jsme mohli něco dělat, že jo? My jsme vás vychovávali a pečovali a snažili se nějak by o něco a ona nemohla dělat nic a nevěděla jak, že jo. Tak potom, když jste byli malí, tak se s vámi hodně hrála, když už viděla, že jo, jak musí mluvit, že musí počkat, až se na ní podíváte a tak, ale nejdřív to pro ní byl hrozný nezvyk. Musela se to naučit. Píška. Máma pomůže, jo? Když jsem přítomná, tak hned upozorňuji, že je neslyšící. Hned, aby věděli. A říkám, že používám máme znakový jazy a začíná to učím teď době. Třeba máme tady sousedy, takže vědí, že je neslyšící. Jdeme hned, důležité hned upozorňit. Hned. A ani rodiče, když ty nemají to pát, protože je to přírodná. Je informace. No, a hned přírodně neznakovat. Nebo pomalu mluvit s tím dětem. Třeba, dobrý den, dám vždycky, že dále pro všechny ahoň. A dále pro všechny ahoň, cítí lidi. A prosím, ten až to mě, ale třeba cítí, oni koukají. A začnu mluvit a já mluvím, to já taky neslyším, tak pomalu mluvit. A oni neví, jak mají komunikovat s námi. Protože vím, že to čekávám, že oni zaražení a třeba nebáli. A já mám pokračovat. Že mají pokračovat komunikaci. Nemají očekávat. Mají třeba ani čekat, co oni budou jako ne. Přijde na nějaký povídat, že potom oni to přijde. Ale pak. Ahoj.
Kontur. Kopra pil.
Thank you.
Vezmeš slyšící rodina a neslyšící rodina, tak si myslím, že tady si volně komunikují a tady si taky volně komunikují. A to je to ale u nás, no, povídej. No, že u nás v jednu dobu se všechny věci říkali čtyřikrát, protože jeden se zeptal, ten druhý viděl, že se o něčem mluví, tak přišel a říkal co, pak přišel třetí a čtvrtý. To bylo zblázněné. Že pro lidi je, za prvé je pro ně jednodušší si představit, že nevidíš, když je neslyšíš. Takže zavřít oči je snažší. Ale to je něco jiného, pořád něco slyšíš. Ale my jsme s mámou třeba si to zkoušeli, že jeden z nás zavřel oči a ten druhý ho vedl. Takže tu zkušenost si můžeš udělat jakoby docela jednoduše. Že neslyšíš, to je prostě, se dá těžko představit, protože s tím jsou spojené nějaké dlouhodobější věci. A taky neslyšící, tak na něm nevidíš, že neslyší. Když to na slepém člověku to většinou vidíš, má bílou hůlku, psa, nebo bílé, nebo prostě je to vidět. Je to víc vidět. Thank you.
Naše zkušenost je, že jsme postupně stěhovali se zvuk a tam, kdyby když tady posuda, jsme se k domce, pauta, na tím noma, ale strašně pomal, ukáz, navolat ho, čuha, když mi, ten jak máma má. A on, jako, aby to připravený, že čekáme, že bude nosi suhat, no. Byl to postupně a to je, každé dítě je individuální. Teď nikdo nemůže, jak se bude chombát a tak dále. Neměl problém sluhat mama. Někdy se učil nosit a když mluvil, tak sudával. Ale teď mi bylo před rokem a po rokem. Bez problém nosit sluhat no. Nosit sluhat no. Když umíli sluhat na vezme, předá mámě.
dávali stranou, aby si našli ostatní rodiny s podobně starýma dětma, které neslyší, aby si zjistili co nejvíc informací a nevěřili jenom jednomu lékaři nebo jednomu člověku, co jim říká, protože dneska je velké spektrum názorů na to. A je dobré, když každý sám si udělá svůj vlastní názor z toho a vybere si z toho velkého množství to, co je pro něj dobré. Že my jsme se báli, abyste měli dost informací, tak co jsme mohli, tak jsme vám všechno říkali a vím, že babička nás jednou sledovala. Říkala, nemusíš jim říkat všechno. To třeba. Vím. Protože jste byli jakoby různého věku, tak třeba tebe něco zajímalo, ale Vojta byl ještě malý, ale byli jste skoro pořád pohromadě. Vím, že jednou někoho zajímalo, co se stane, když někdo umře, že jo. Myslím, že zrovna to, babička, anebo se to týkalo možná sexu, že jsme se bavili, jak vznikne miminko a byl tam někdo, kdo byl starší a zase byli tam mladší a babička říkala, no musíš jim říkat všechno. Já jsem povídala, musím, musím to vědět.